Ahoj, sledujete kanál Dva tátové, já jsem Michal a já jsem si dneska na rozhovor pozval dvě odbornice na duševní zdraví a budeme se bavit o tom, jak podpořit emoční vývoj dětí, jak s dětma se bavit o tom, že jim třeba je dobře, není dobře a jak ve výsledku poznat třeba, že se naše dítě ubližuje nebo že by se mu mohlo stát něco horšího. Tak já děkuji, že moje pozvání přijala Marie Salomonová. Uh, dobrý den. Dobrý den. Uh, vystudovala neurovědu na Britské univerzitě v Nottinghamu a po návratu založila nebo spolu založila organizaci Nevypust duši, uh, kterou teďka vede. A zároveň je členkou uh, Rady vlády pro duševní zdraví. A taky uh, tady vítám Dominiku Šinalovou. Uh -huh, dobrý deň. den. Uh, je to psycholožka, která ty, nyní pracuje na ambulanci klinické psychologie s dětskými klienty, a v organizaci Nevypust duši lektoruje především kurzy pro učitele. Dámy, já se vás na začátku zeptám, když se tady takhle bavíme, nebo za tu dobu, co se tady budeme bavit, kolik dětí v Česku uvažuje o tom, že si třeba ublíží? Tak zhruba 20% 13 až 18 letých teenagerů má nějaké duševní obtíže. A zhruba 10% mladých lidí um, se svěřilo ve výzkumech s tím, že se sebe poškozuje třeba. A, takže to jsou nějaká základní čísla. Na ty úplně mladší děti nemáme v Česku úplně dobrý data. A máme data už o těch, které jsou třeba registrované v nějakých ambulancích, že je tam rodiče vzali, ale počítá se s tím, že těch dětí, které mají nějaké potíže, je daleko víc. Když bych to převedl třeba na třídu na střední škole, tam je 30 žáků, tak říkáte, že třeba 6 šest šest dětí, šest studentů má nějaký problém. No, tak nějak. Aha. K tomu se samozřejmě dostaneme. Já, pokud dovolíte, tak bych začal nejmenšíma dětma, protože sami máme doma čtyřletý holčičky, tak, tak bych se rád odpíchnul od toho. Je nějaký rozdíl v síle emocí, kterou prožívá takhle malý dítě, třeba čtyřletý, tříletý, oproti dospělýmu? Určitě, vlastně dá se povedat, že uh, už od toho takého útleho dětstva, alebo s tím, s čím přicházíme na svět, tak vlastně ty emoce už tam nějakým způsobem sebe máme a vlastně ty děti ich projevují v také té úplně nejčistší, také té ridžej podobe. vlastně bez nějaké jako kontroly, a bez nějaké regulácie. a učíme se postupně, jako vyrastáme, jako nás vlastně vychovávají osoby okolo nás, tak uh, sa učíme nějakým způsobem ty emoce zpracovávat a jednak dávat navonok. Takže tam je dobré vlastně od lišovat tu emoci samotnou, potom od toho správania ako sa prejaví vůbec. Mm -hmm. Takže určite emócie u tých malých detí jsou, uh, sú dá sa povedať, že intenzívnejšie, alebo tie ich prejavy sú rozhodne intenzívne, krik, plač všetko je vlastně také spontánné a čím starší dieťa, tím více se tak obrusuje a zbiera skúsenosti od těch dospělých okolo seba v tom, ako ty emoce prejaviť. Takže to není tou silou třeba, když dospělej, třeba prožívá rozchod nebo tak, tak, tak je to pro něj stejně, stejně nepříjemný jako pro dítě akorát je to tím, že to dítě s tím neumí pracovat, je to tak? O, rozhodně, ako dá se povedat, že ono ty emoce postupně by se aj tak ještě o, vlastně jak ten náš emoční svět se obohacuje, takže ty děti vlastně přicházejí s určitými emociami takými základnými a postupne tým tým životom vlastně se učíme vnímat aj také zložitejšie emócie například nějakou žiarlivosť alebo nějaký pocit viny. A zatiaľ čo vlastne ty malé děti to prežívajú skôr v tej dimenzii ako nejaké príjemné, nepríjemné, možno nejaký strach ako taká základná emócia Hnev z toho, že nie sú naplnené moje potreby. Takže dá se povedať, že vlastně tým dospievaním a tým tým nejakým vyrastaním a zrením aj ten náš repertoár emočný je taký ako bohatší a širší. Když mluvíte o těch emocích, o radosti a zároveň teda o steku, tak mě jako rodiči samozřejmě, když má moje dítě radost, tak tak jsem nadšený, to se mi líbí, to mi nevadí, že huláká u stromečku na celý, na celý barák, že teda do Ježíšek přišel, ale když třeba se dítě něco nelíbí nebo se vztekáte, tak to se, mi, to se mi nelíbí, že huláká na celý barák, hmm. tak jak s tím, jak, s tím jak, jak naložit, jak se k tomu postavit, tak... Hmm. Ono to je vlastně úplně v pořádku, že se vám to nepáčí. Ani se vám to jako páčit nemusí, že vlastně v tom je taká ta autenticita, že teraz nejde o to, že máme jakoby nějakým způsobem uh, dávat najavo, že, že, že zo všetkého se jako nějak těšíme. A i ten možno váš hněv jako emoce je úplně jako přirozený, že se tam objaví. Ale vlastně také to asi nejlepší řešení je jednak jako identifikovat o jakou tu emoci u toho dítěte ide a pomenovat ji nějakým způsobem to jako popísat že tak teraz vyzerá, že si dosť naštvaná, o, že to se ti asi fakt nepáči, čo co se děje že že nemůžeš prostě ja neviem, to, čo by si chcela v tom obchode, že nemôžeš si kresliť po stene napríklad. Takže taký ten prvý krok je ako nějak pomenovať to. To tomu dieťaťu pomáha vyznať sa, že aha, to také nepríjemné, čo mne sa teraz deje, tak to je asi, že som nahnevaná alebo že sa bojím, keď ma boli brúško z toho, že ma čaká niečo ako nejaká skúška alebo niečo ako dôležité. No a potom tým ďalším krokom môže byť aj ponúknu, napríklad nejakú alternatívu alebo pozrieť sa spolu, že tak vidím, že si dosť naštvaná, tak poďme priznať to, čo by ti asi pomohlo a hľadať nejaké ako spôsoby toho O, dá sa povedať nějakého sociálně žiaduceho vyjadrenia. té Můžeme Môžeme sa s dieťaťom bavit o tom, že je v poriadku, že má hnev. Že nie je v poriadku to, že niekomu treba ublížuje, ale že jsou iné spôsoby, ako môže ten hnev prejaviť vonok a že to s ním můžeme spolu zkoumat a hľadať. Dobře, tohle to nezafunguje. Uh, já řeknu, tohle mě se nelíbí, uh, že to projevoje třeba takhle chápu. Chápu, že jsi naštvaná, ale já tě nemůžu mm -hmm. nechat někoho, někoho bouknout. Mm -hmm. A to ti jde a odejde nebo jde se schovat tam, kde je samo mm. se sebou, nebo tak. Co já jako rodič na to? Mm, tak vlastně mně přijde, že to už jako, by naznačujete, že už jako odjde, je tam samo vlastně se so sebou, ako, s tou emociou, tak to je vlastně těž nějaká emoce, která má nějakou kvalitu a má nějakou informaci a tomu dítěti aj nám to hovorí o tom, že se s ním vlastně něco děje. Takže teraz akoby bavíme se o tom, že Samozřejmě, jsou nějaké emocie, které jsou subjektivně také príjemnejšie. jsou nějaké, ktoré jsou nepríjemné, ale všetky mají svoju kvalitu, všetky mají nějakou hodnotu. Aj A i aj to, že vidím, že to dítě je někde samo, možná smutné, alebo urazené, je tiež nějaká informace pre mňa, že je to nějaká jako emocia, s kterou se dá potom ďalej pracovat. Dobře, ale když já zjistím, že mně se to nelíbí, že nechci, aby se tohle dělo pravidelně, mm -hmm tak jak s tím mám teda pracovat Já si myslím, že je úplně v pohodě to a jako povedať a být jako v tom autentický a hovoriť o těch svojich emociách. Vlastně nielen len ako vidím, že prežívaš takúto emoci, ale mne sa deje to a to. Mne je to naozaj nepríjemné. Já ja sa v tejto chvíli vlastne hnevám. Lebo vo chvíli, keď my hovoríme ostatným, aké ty emócie máme my sami, tak jim vlastne ukazujeme akoby taký spôsob, ako sa s nimi vyrovnáva. To dieťa získava vlastne od toho rodiča akoby taký model. V tom, že aha, to je v poriadku, že prostě někdy aj ty moji rodičia môžu prežívať niečo nepríjemné. Je v poriadku, že aj dospelí prežíva hnev, dospelý je tiež niekedy smutný, možno sa cíti být nepochopený. Nebo křičí třeba. Albo kričí. Aj, takže my se jako nebavíme o tom, že vlastně ty emoce chceme kultivovat tak, aby se z nás staly nějaké jako bytosti, které všetko zvládají úplně s takým tím poker face, uhum. ale že vlastně i ten hněv, jako keď se prejaví na vlnok, tak to vlastně nemusí být nutně zlé. Že ten rodič dá najevo, že se hněvá. Je to čitatelné potom i pro to dítě. Dá se říct z vašich zkušeností, že pokud uh, to budu reflektovat, tohleto, mm -hmm. uh, ty emoce dětí a budu je pojmenovávat, že časem uh, se to dítě pak naučí líp to ovládat? Nebo dá se tohleto vysledovat z nějakých výzkumů? Mm. Ono se dost s tím jako pracuje. Například ten jazyk v těch emocích je dost důležitý. A uh, já si tak jako všímám například z té praxe, že když jako chodí dítka vlastně, uh, do ambulanci, tak často jako by mají problém se v sebe vůbec vyznať, že je, je mi špatně, ale jako, čo to je vlastně a vůbec bavíme se tam někdy prvýkrát o tom, že je to nějaký hněv, je to nějaký strach, nějaký odpor k tomu, že nechcem něco robiť, alebo možno nějaký smutok No a tím, že se v tom trošku viacej význají, tak vlastně určitě to jako do života je super. Protože nás to tím pádem učinil rozumět sebe, ale potom je tým ostatným. Takže to je dost podstatné potom vlastně pro ten život v té spoločnosti, že keď viem, co se děje mně a správám se takto. Můžu skoro odhadnu, co se děje asi té nějaké jiné bytosti, která je tam so mnou v nějakém dialogu. Alebo... Já si myslím, že je důležité říct, že vlastně na tom je postaveno i spousta evidence based hmm. programů, který už vlastně mají výsledky. A říká same social emotional learning, to znamená sociálně emoční učení, který se dají už od školky s dětma cvičit. A, děla, a jsou to jako krásné vlastně kurzy malý pětiminutovky ve školce, kde se baví učitelka s dětma o emocích a o tom, co se tam teďka stalo s Pepíčkem a, a Jozívkem, který si hráli s autíčkem. A, a je to strašně, je to vlastně vlastně strašně jednoduchý má to nastavený jasný metodiky. V Čechách už se to někde praktikuje, není to ještě úplně zavedený, že by to měla každá školka to v žádném případě. A postupuje se s tím potom i z ty, ty programy se vlastně vyvíjejí pro uh, základní školu, střední školu a tak dál a postupuje to tak, jak se ty děti uh, potom už vlastně mladí dospělí, třeba nebo uh, adolescenti vyvíjejí, tak se tam vlastně přidává na té náročnosti mm -hmm. uh, pojmenovávání těch emocí a zacházení s nima. Takže a jsou na to výzkumy, že opravdu to jako zlepšuje duševní zdraví a, a že to že to zabraňuje určitým sociálně patologickým jevům, včetně šikany a další věcí hmm. ve třídě. Já jsem rodič, já chci výsledky hned, nápravu chování uh, chci hnedka, ale vy mi teda říkáte, že to je dlouhodobý proces, tak na co si mám teda připravit? Mám, pot, mám se připravit na to, že to nikdy neskončí nebo... Vám budu vidět, že třeba za dva roky, hele, jak se nám to dítě v tomhle posunulo, je vidět, že to dokáže líp pojmenovávat a líp se v sobě vyznat. Je to tak třeba dva roky, nebo jaká je taková časová? To asi záleží hodně na věku toho dítěte. U těch malých vidíte určitě každý den obrovský pokrok. Je zatím, co potom třeba u těch adolescentů to někdy vypadá, že to jde spíš na zpátek a pak to teda konečně jde dopředu. Ale, ale, řekla bych, že tyhle ty programy, o kterých jsem mluvila třeba já, tak se zkoumají, takže se každý rok vlastně školní udělá nějaký hodnocení těch dětí a zjistí se, že se vlastně posunuli většina z nich. Takže, takže v rámci let to jde stoprocentně sledovat nevím, jestli měsíců, to je, asi, to je už jako docela krátká doba. Uh -huh. když se bavíme o tom ovládání emocí, uh, jako rodič občas řeknete ty děti, ať tolik neřve, ať, ne, ať přestane třeba fňukat, protože jste mu to říkali, že tohle to se stane. Uh, je to dobře? takhle s mám mluvit a říkat mu, tak teďka nebreč, protože na to nemáš nárok, nebo mám já být ten rodič, který říká OK. No. Říkal jsem ti to, teďka brečíš a tak se mě pojď ke mně. Jak to no je? Jaká je... U těch, u těch, malých dětí, ale no. já, já třeba mám zkušenost vlastní uh -huh. s rodičema, který v těch emocích nebyly zdaleka tak rozvinutý jako já. Já jsem měla hodně emoční dítě i, i v té pubertě a, a doma to bylo taky hodně oploštělý. Jak, jako, a, a, jak hodně emoční? A, no, já jsem měl třeba výkyvy. hodně, já jsem měla výkyvy, jako, ale když jsem brečela, tak jsem opravdu brečela. Mm -hmm. A když jsem byla nešťastná, tak jsem byla extrémně nešťastná, zvlášť v pubertě. A, a neustále jsem slýchala nebuď hysterka. Mm -hmm nebul, mm -hmm. nemáš proč. Uh, a, a, bylo to něco strašného v tu dobu pro mě. Teďka nemluvím o tom, když jsem byla úplně malinká, uh, tam si to až tak zase vlastně dobře nepamatuju. Ale tohle jsem zažívala každý den v, v nějakým, v nějaký adolescence a bylo to, bylo to nesmírně těžké a hrozně mi to jako přihoršovalo. A nevím, jak je to u těch hmm. malých dětí domy. Já nadvěžím na Maru, jako svou zkušenost, když jsem byla malé dítě, já úplně úplně samozřejmě, těž si jako nepamatuju, ale jakoby z toho pozorování, z té praxe, albo z toho, čo jako psycholog tak nějak jako zistujem o, o, o tých emociách malých dětí, tak vlastně ono se to dost kríži s nějakou potrebou vůbec, že to, že já ja jako dieťa mám strach a plačem, znamená, že mám nějakou potrebu bezpečia že ju jakoby hledám a to, že navonok kričím alebo plačem, je nějaký způsob komunikace. Já ja se takto snažím tu potřebu nějak jako naplnit někde. Ale ten rodič mi vlastně na to povie, nebreč, ty už si, si například velká holka. Je, alebo ako, a nebo spíš já jsem ti si to říkal, pláka. že se to stane, teď se to a teď máš smůlu. No a to je teraz o tom, že já ja vlastne ako dieťa tam zostávam sama s tou svojou emóciou a ten rodič dá do mě ruky preč. Já ja jsem ti to říkal, tak si to srovnej. Kože vlastne tá potreba bezpečia tam vôbec nie je naplnená. a ještě o to horšie vlastne ona je odmietnutá s tým, že máš nějakou potřebu, ale porad si s ňou sama. Ale vlastně jako dieťa úplne neviem ako. mi to ako nikto neukáže, čo s tým mám urobiť a vlastne ešte sa naučím aj to, že ja keď nejakú potrebu prejavím, tak vlastně má to okolí odmětně. Takže si na budúce už dám pozor na to, či to dám najevo takýmto spôsobom. A teraz, keď to ako preženieme do extrému, tak vlastně jedného dňa ako dospela môžem mať problém s tým prejaviť, že sa bojím, že som smutná, pretože som sa stretávala od útleho dětstva s tým, že to moje okolí ma chce len vtedy, keď som to radostné, výskajúce dieťa. A keď mám nějaké emocie, ktoré já ja subjektívne prežívam nepríjemne, tak vlastně som odmietnutá. Takže by som s tým asi nemala prichádzať, akoby, nemala by som to dávať na vonok sebe jako začnem potláčet. Dobře, ale zároveň, já, když jsem jako rodič něco řekl a to uh -huh. ti to nedodrželo, a pak se uh -huh. teda stalo tohleto neštěstí nějaký, uh -huh. jo, malý, uh -huh. tak, uh, tak já nemůžu přijít přece říct, tak, tak pojď teda ke mně, tak to je jedno, co jsem ti říkal, na tom uh -huh. nezáleží, hlavně, ať, hlavně, ať nej, nejsi nešťastná. To se líbí, tak přece nejde. Mně se líbí to, je, se líbí to malý, ne, že jsme rovnou, nebo že jste rovnou řekl malý neštěstí. No, totiž jo, no jistě, to je pro ne. vás malý neštěstí. Aha. No, dobře. Ono to může být strašně velký neštěstí pro toho člověka, druhýho na té druhé straně. Ale, ale jako to, co popisujete, je to, co prožívají rodiče každý den v obchodě, jako když se jim tam začne na, na zemi zmítat dítě. Jo? A já jako úplně rozumím reakcím, který pak spousta rodičů může mít. A, a, ale, ale když tady o tom mluvíme s Dominikou, tak popisujeme hm, Takový to jako všeobecný chování, který potom projevujete každý den kontinuálně k těm dětem. Když to budete dělat jakoby opakovaně. Když se to stane jednou za týden v obchodě, tak to asi jako to dítě nepoškodí do konce života. Ale i když, no, záleží. To je otázka. Ale doma se to děje normálně, řekněte, nelestám, protože spadneš, spadne. Áno, ale to je by môžeme sa bavit s tým dieťatom o tých dôsledkoch, varoval som ťa, a to, že teraz si z toho nešťastná, že ťa to bolí a že si nahnevaná, tak to je ako dôsledok, ale já ja vlastně uznám, že tam ta emócia je. Mm -hmm. A je iné ako povedať, vidím, že si nahnevaná, ale jako varoval som ťa, že to takto může dopadnúť, a iné je povedať, nemáš právo sa hnevať, lebo si o tom vedela dopredu. Takže tam my vlastně sa nesnažíme ako tú, tú emóciu nejak zmeniť. Len prostě jako prijať, že ona tam je, ano, prišla s tým logickým dôsledkom, že to dieťa si tam nabije koleno, alebo že si ako způsobem spôsobom ublíži, alebo že mu zabráníme, aby neliezlo někam, kam liezť nemůže. A to dieťa to samozrejme nevie. Ale ten hnev ako v té chvíli je prostě autentický a je na mieste a je tam. Takže někdy stačí ho len ako pomenovať, ako by vychytiť. Dobře, já to, já to vezmu tak, že jako rodič si mm -hmm. každý v sobě musí najít nějakou, Hmm. rovnováhu tohle to beru že vy mi vyprávíte ideální stav hmm. a, ale asi Jasně. asi všichni víme že ideálně se nikdo z nás nechová zároveň taky třeba hmm. špatně vyspalý a tak že, že hmm. ne já jsem třeba já jsem byl samozřejmě dokonalý rodič do chvíle než jsem měl děti hmm. a pak je se to pak, pak je to samozřejmě uh, všechno o něco horší uh, pokud bych chtěl být dokonalý rodič a pečovat o emoce dětí. Chci, aby byli vyrovnaní, aby dokázali projevovat emoce, aby pak ve vztahu byli šťastní, což uh, což podle mě každý rodič potom touží. Uh, jaký jsou rituály, které doma třeba můžu zavíst, které k tomu pomůžou, že se budeme s dětmi umět bavit o emocích? Mm, já si myslím, že je to dost jako individuálné, že každá rodina si může takýto rituál vytvořit jako zvlášť z toho, co tak jako nějak pozorujeme, alebo čo tak funguje dosť v tých rodinách. Někdo má také ty rituály, prostě, ktoré ten den deň, deň ako zahajujú alebo práve ukončujú, čiže nejaké ukladanie na spánok, nějaká taká chvílka takého toho kľudu, keď nie sú rušené, alebo práve nějaké jako ráno, nějaký jednoduchý, rýchly small talk pri raňajkách to môže být u niekoho, ale napríklad stretla som sa aj s tým, že nějaké například o, paní pani učiteľky na tých našich kurzoch ako účastničky ukazovaly, že vlastne oni doma s tými svojimi deťmi si zabehli takú rutinu, že napríklad to, raz do týždňa popoludní si jako sadnú, spolu niečo ako vytvárajú v obýváku a to je čas, keď nikto nerieši nejaké jako problémy ale len se bavia o tom, ako im je v tejto chvíli. Baví sa prostě o nejakých, ako, o tom, čo, čo, prežívali celý týždeň, co čo momentálne potrebujú ako nejak v sebe, alebo len tak prostě sú spolu. Takže to môže být o tom, že některé rodine to vyhovuje, že to môže byť 5 minút každé ráno, niekto si na to vyhradí nějaký čas raz za týždeň a niekto proste vypadne spolu na kola. A aj tam může že přebehnout jako nějaké to emočné učení, že asi neexistuje nějaký univerzální návod. A zase bychom zostali v takom ideálnom světě, kdybychom se se pozali. Tak ideálně bavit se o emocích trikrát do týždňa, vždycky na 30 minut. Dobře, dobře ale tak to. Ale jsou neumím i speciální hry na to. A, no, to půj, a nebo mi poradíte třeba nějakou otázku, nebo nějakou mm. hru. Ty bych chtěl tři otázky, které mě to tak jako rozproudí tu doma. Mně se strašně líbí ta hra, která právě je z toho sociálně emočního učení. A je to takový chameleon a mouchy barevný. To mm. je žabák. A nebo žabák je to Ferda. Tak je to žabák ferda a s barevnýma mouchama. Každá vlastně znamená nějakou tu emoci. Já mám totiž hrozně ráda chameleony, tak tím to bude. Mm -hmm. a, a, a vlastně s těma dětma je to taková jednoduchá pomůcka, jak si vybrat tu mouchu, která kterou teďka cejtím A jak vlastně si říct, jak ji prožívám a záleží na, na věku toho dítěte a jeho vyspělosti, jak, jak dlouho jsem schopný vůbec udržet té aktivity. Že jo? A, nebo to může být opravdu vyber si dneska smajlíka, který budete mít prostě 20 smajlíků mm -hmm. smajlíka, který nejvíc ukazuje, jak se teďka cítíš. Uhum. a řekni proč. Třeba, třeba do dopoledne nebo ráno. No, že třeba ráno. A nebo i večer uhum. před spaním, jaký to dneska bylo, vyber si, řekni proč uh, a stačí. Jo. Uh, a záleží fakt hodně na věku toho dítěta, na tom, jak ty rodiče na to mají část, jestli to budou dělat jednou týdně, jak říkala Dominika, nebo jednou za den. No, já bych jsem ještě nadvězala na Maru, že stále vlastně se stretávám s tím, že pro někoho je dost abstraktné a je toto, jako že vyber si, jak se cítíš, co to vlastně je, že možná někdy je jednodušší s těmi dětmi i fakt fakce ten rozprávkový svět a bavit se o tom, se sa cítia tie postavy, ako mu asi je, že prostě se snaží tam, já nevím, ako ten hlavný hrdina v tej rozprávke dosáhnout něčo a nejde mu to, alebo že zůstane sám bez kamarátov a môžeme se baviť o tom, že asi je opustený, že prežíva nějaký smutok, takže možno taky ten úplně nultý krok ještě předtím, než chceme podieťoch, aby sami vyjadrili, jakou mají emóciu, je baviť sa o tom z tie postavy, ktoré oni poznajú, či z tých nejakých detských hrdinov, alebo aj kľudne pozorovať situácie, ako vo svojom okolí. Vidie, čo sa deje niekde na pošte albo v tom obchode a že vlastne ten konkrétny príklad to dieťa lepšie pochopí, že to, čo ta paní prežívala teraz pred chvíľou, keď tam na niekoho hulákala na ulici, tak to bola asi teda hnev a je to možno jednodušší, než vybrať tam vlastne z nejakých desiatich plyšákov takého, ktorý sa cíti teraz, alebo vyzerá tak, ako ja sa v této chvíli cítim, hej. Takže mm -hmm. Takže to je ako viacero spôsobov, ale vím si představit, že z týchto príbehy a cez nějaké také konkrétne príklady je to možno jednodušší, než hnediť k tomu, že ako mi je, lebo to je občas náročné pre dospelého, ako jako se cítíme v této chvíli. Dobře, já se teďka posunu k dospívajícím, třeba k osmá, devátá třída nebo středoškoláci. Uh, říkali jste, že 20% dětí nebo studentů má třeba nějakou psychickou poruchu nebo řeší, řeší nějaký problém. A já se zeptám tvrdě, zeptám se, mají, že to doopravdy nějaký problém, tak všichni jsme rozpívali, všichni asi dokážeme pochopit, že, že tomu, koho my máme rádi, se třeba nelíbíme, že spolu chodit nebudem, nebo že nemám jedničky jako všichni ostatní a trápí mě to, nebo, nebo doopravdy asi v rodinách jsou větší problémy, nejsou jedničky. Tak jsou to, je to teda nepřekonat, když jsem, když jsme to přežili, my všichni nepřežijou to, i tahle ta generace další? no, Většina z nich to přežije, ale některý to fakt nepřežijou, to je důležitý říct a je to, bo, je to bohužel realita. Uh, a další věc je, že máme opravdu v populaci 10 jakoby ohrožených dětí, kde ty problémy nejsou jenom, jestli se někomu líbí, nebo jedničky, uh, nebo něco takového, ale... ale je to opravdu jako násilí v rodině. Uh, je to nějaká ve velmi špatná sociální situace, závislosti, uh, jak těch samotných dětí už ve velmi mladém věku, tak třeba jejich rodičů. Takže uh, může to jít od takových extrémních problémů, které jsou pro mnoho z nás. Uh, Velmi těžko představitelný, pokud jsme měli nějaký jakž tak dětství. Uh, ale teď to uvedu na vlastním příkladu. Já jsem, mě bylo 13 a měla jsem uh, velmi dobrý sociální zázemí, úplnou rodinu, uh, měla jsem školu, na kterou jsem, na kterou jsem nejvíc chtěla chodit, a výborný studijní výsledky, a dokonce jsem měla i spoustu kamarádů. A byla jsem extrémně nešťastná a přemýšlela jsem nad. Mnoha způsoby, jak to ukončit. A, a měla jsem vlastně diagnostikovaný deprese a úzkostnou poruchu. Tehdy? A, tehdy, už mm -hmm. těch 13, 14. A, a, takže, takže ty situace, do kterých se ty děti dostávají, nebo ty dospívající dostávají, můžou být opravdu strašně různý. A to, co bych opravdu radila, je nesoudit jako podle toho prvního pohledu, protože prv, jako nikdy nevíte, co ten druhý člověk prožívá. A ty potíže, které některým dospělým přijdou jako malicherný, můžou být opravdu obrovský. Takový to, když ještě nemáš dvě hypotéky a za sebou rozvod a neumřel ti pes, tak nemůže Mí mít depresi hmm. uh, prostě ne neplatí. No. Když já jako zodpovědný rodič dospívajícího dítěte uh, nechci, aby se mu tohle to dělo, nebo chci být ten člověk, kdo je mu nablízku, hmm. jaký jsou signály, kterých si, můžu, kterých si mám všímat? Co jsou takový ty varovné, třeba i drobnosti? tak obecně vlastně by se dalo povedať, že akákoľvek zmena jako v tom období a to se pozoruje velmi ťažko, presne protože se bavíme o nejakom období puberty, kde tých zmien sa obecne deje veľa, či už v nejakom, v tom životnom štýle, nějaký spánkový rytmus, môže se trošku ako zmeniť, nejaké stravovanie napríklad, či už nějaké ako, ja neviem, nechutenstvo, alebo práve naopak zajedanie ako nejakých vecí. potom, čo se týka vlastně tých vzťahov ako s vrstovníkmi, tak tiež, ak tam je nějaká taká jako výrazná zmena, že, že, ten konkrétny vlastne syn alebo dcera sa ako dosť izoluje alebo tráví ten svoj čas iným spôsobom než predtým, neviem, upúšťa od svojich koníčkov, od bežného spôsobu trávenia času. Takže ono to nemusí byť akoby, že top tri várovné signály. Skôr je to kombinácia viacerých, že vlastně málo kedy sa to zhorší len v jednej oblasti, která by vyskočila. Väčšinou je to jako, že to ide tak nějak jako globálne, že, že, vidíme, že tam je nejaký prostě úbytok ako v rámci tej komunikácie, môže tam je nejaká izolácia, práve nějaké zhoršenie nálad, možno nějaká plačlivosť, ale dosť často je to aj v té škole. vlastně ako v podstate s, tým, s tými nejakými jako psychickými obťažami dosť často súvisí aj napríklad zhoršení školského prospechu, alebo naopak ako nemusí. Hej. Nemusí to tak nutně být, ale dost často se to prejaví na nějaké sústredenosti, na motivaci vůbec dokončit nějaké věci. Takže to tak asi obecně zmení a Maru chcela ještě doplnit jako konkrétně například v čom? No vlastně mně napadá, že... V té pubertě ten člověk tráví docela hodně času ve škole, možná daleko méně s rodičema než předtím. A rodič nemusí být nutně ten, který si toho první všimne. A může si toho všimnout právě třeba ten učitel, protože někdy se to opravdu projevuje jako extrémně v té škole a doma, když to dítě přijde, zavře se v pokoji, protože prostě už už tuto, tu pozornost těch rodičů tolik nepotřebuje, tak ten rodič nemá až tak šanci si toho všimnout. Velmi často si to pak ty rodiče vyčítají, jak to, že jsem to neviděla. Jo? Hmm. Ale vlastně to ani nebylo, nebylo tak možné vidět. Ale může to být opravdu jako velká, velká změna v těch emocích. Buď to jako veliký prožívání věcí, anebo naopak třeba úplná apatie a oplouštělost. Což se jako v některých těch stavech děje docela hodně. To mě ještě tak napadlo. Když já, třeba učitel, na to upozorní, nebo já jako rodič se řeknu, hele, mě děje se něco, to dítě ti řekne, dobře, mám takový a takový problém, necítím se tak a tak, jaká je ta nejhorší reakce rodiče, která může být? To nic není, za tě přejde, to je to přejde. A ta nejlepší? Úplně stačí taky to, je milu to, že se trápíš, Rozumím, že to je pro těba ťažké. například. To může být jako nějaké prvé, takéto to vůbec. A možno taká ponuka, jako, chceš mi o tom povedať víc? Ako nějak otvoriť hmm. v odzokách ty dvere a nějak ten priestor? Nebo třeba hmm. nabídnout, že to může říct někomu jinému? Bývá to tak, že se třeba dítě svěří někomu jinému? Ve chvíli, kdy na to přijdu jako rodič a to dítě je uzavřené vůči mě a neprávě mě jako nic neříká, tak je určitě dobrý nabídnout, buď to pokud má babičku, s kterou si hrozně rozumí, nebo ve škole psychologa, dát takovou jako lehkou nabídku k tomu, aby se, aby se svěřil někde jinde. Co mi přišlo hrozně hezký, když jsem poslouchala rozhovor s vedoucí linky bezpečí, tak ona říkala, že ona by hrozně si přála, aby její děti se nebáli na tu linku bezpečí zavolat. Že by jí to neurazilo, že by nešli za ní. Mm -hmm. A což spoustu rodičů by urazilo nebo by z toho měli takový zvláštní pocit. Ale linka bezpečí je anonymní, je strašně, je strašně bezpečná pro ty děti a pro mnoho lidí, kteří poprvé se třeba autujou, protože jako ty který procházejí tím, že se vyrovnávají se svojí orientací, je spousta a tam je jako na, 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 daleko ještě víc těch duševních obtíží potom, tak, tak je daleko jednodušší to říct anony, do anonymního sluchátka poprvé a domluvit se tam s tím člověkem na druhé straně nějakou strategii, jak to řeknu někomu dalšímu třeba. Mm -hmm. uh, takže nabídno, nabízet těm dětem úplně jako téměř pod Prahově tyhle ty kontakty, jak ve škole, tak třeba doma, je podle mě taky dobrý. Uh, říkala jste uh, řešení sexuální orientace. Jaký jsou další boje, které ty děti teda svádějí nebo nemoce, se kterými se třeba vy, vy ve vaší praxi setkáváte nejčastěji, co těch dospívajících? Dost často jsou to práve, čo se týka vzťahov v kolektive, nějaké jako také vrstovnické věci prostě, nerozumejú mi v té triede, cítím se jako outsider, vlastně také to, že nezapadám někam. Šikana ne... s tím spojená no. třeba i. Môžu to byť ale aj veci, které se týkají toho rodinného zázemí a pokud nie je nějak jako bezpečné, tak presne, že rôzne veci súvisiace napríklad to, s nejakými problematickými jako rozvodmi, střídavá péče, noví partnery rodičov, dosť často to môže být právě to seba poškodzovanie, ktoré už jsme spomínali na začiatku. Mm, ale môžu to byť práve aj nejaké také úzkostné myšlienky, depresívne, práve že ako nejaké zhoršenie toho emočného prežívania a taký ten zmetok s tým, že ja neviem, čo sa mi deje, nikdy mi také veci nenapadnú. A vlastně, uh, hambím se to někomu povydat, lebo to asi znamená, že jsem nějaká divná, když mi to napadá. No, takový to, co, ten, uh, co, co je daleko hůř pochopitelný pro toho dospělého. Protože ve chvíli, kdy, kdy popíšete situaci, rodič se rozvádí, je tam nový partner, tak spousta dospělých řekne, mm, tak tam se asi něco může třeba dít. Mm -hmm. Ale ve chvíli, kdy tam nic takového navenek zásadního není, ale tomu dítěti se jenom něco děje v hlavě, uh, prostě má obrovský strach víc domů, protože má pocit, že se prostě před lidma pozvrací. A to je jenom v jeho v hlavě. To tak prostě je. Když někdo říká, to je jenom v hlavě, no je to jenom v hlavě, ale je to velký problém. A tam vznikají potom různý sociální fobie a takovéhle věci nebo poruchy příjmu potravy. Velmi, jako, můžou vznikat z nějakých narážek dospělých nebo i dětí v okolí. Můžou také vznikat dost jenom v uvozovkách v té hlavě. Takže uh, jsou tam i takové jako, hodně neviditelné problémy. A mne ešte napadla jedna dôležitá vec, ktorú sme vôbec nepovedali, je to nejaký ako vôbec výkon v škole. Mm -hmm. Vlastně nějaký školský prospech a taký ten pocit buď toho tlaku, čo se často stává na tých workshopoch vlastne aj so stredoškolákmi, ktoré máme, tak to môže být aj nejaká ako tak, taká tá potreba vlastne toho nějakého akademického úspechu. To tiež môže viesť potom k nějakým... Mm. Jak často se stane, že si ublíží člověk, u kterého byste to vůbec nečekali? Že třeba, já vím, třeba u dospělých se stává, že někdo spáchá sebevraždu a vy byste řekli, no ale teď on se tady s náma, s náma normálně bavil a má kompletní rodinu a tak. Jestli se stává, že to je doopravdy někdy i překvapivý strašně? Jako stává a, a ty pozůstalí nám potom i často třeba píšou že to vůbec neviděli. Že třeba věděli, že byl trochu smutný, ale pak se to přece mm -hmm. zlepšilo a najednou. Takže děje se to. děje se to stejně, jako se děje ta druhá pozice, že, to, že tam jsou nějaký dlouhodobý problém, všichni to vědí a pak se, pak se něco stane. No? O, ve chvíli, kdy teda my ten problém identifikujeme, nebo řekneme si, že, to je, že tohle to sami nezvládneme, je asi regulární říct, že prostě tohle to jako rodič nemám šanci zvládnout, Uh, co mě potom čeká třeba s tím dítětem, i kdyby to byla dobře dlouhodobá třeba smutná nálada nebo problém té šikany ve škole? Jako myslíte, co vás čeká, no, jaký jako, když chcete nějakou péči? Tak to bude asi proto. No tak o, tam je vlastně důležité hned povedat, že dost často je to běh na dlouhou trať. A že už len samotné to, že se rozhodneme vyhledat nějakou odbornou pomoc, nemusí znamenat, že už ta pomoc tam hned je dostupná a že vlastně máme hned nějaký, jako dajme tomu termínu psychologa. A takisto nemusí se stať hned, že na prvý pokus se dovoláme někam na linku, která může být vyťažená. Takže to prvé, na čo by se vlastně ktokoliv, to chce někomu jinému pomáhat, vlastně mal pripraviť, je ako dostatok trpezlivosti a takéto nevzdávanie sa po tom prvom pokuse, ktorý nevíde. Že nemusí prostě ten termín prísť hned, nemusí ani ten psycholog byť hneď ten, který mi pomůže. Takže to je pro mňa taká tá hlavná nějaká zásada. A potom ako asi vyzbrojit se takou dost veľkou dávkou nějaké tej empatie a toho opakovaného ponúkania. Ja som tu pre teba, keď sa chceš rozprávať. A že někdy máme pocit, že veď jsem to tomu člověku navrhla na začátku, ale některé věci je dobré jako připomínat opakovaně. Protože tam může počas toho se nejaký nějaký proces a je fajn, když keď, keď ten člověk je naozaj ubezpečený, že kdykoliv může za nami přijít a nemusí to znamenat, že to využije teraz. Může to využít o týždeň, může to využít o měsíc a připomínat mu to. Hmm, asi je také dobrý říct, že se ta pomoc, potom ta odborná opravdu extrémně v Čechách liší region od regionu. Mm -hmm. Pokud žijete v Praze nebo ve středních Čechách tak není až tak náročný tu pomoc uh, nějak se k ní dostat, i když i tak budete třeba dlouho čekat. Pokud žijete v Karlovarském kraji, v Ústeckém kraji, tak je to naopak jako absolutní boj uh, najít někoho třeba v Praze, kdo vás vezme, za kým budete dojíždět. Mm -hmm. uh, je to hodně, je, je to v tomhle bohužel hrozně náročný, teďka je nějaká snaha tohle to změnit, ale bude to ještě trvat asi docela dlouho. A ta pomoc může jít přes, um, může začít u školního psychologa, může začít na lince, může začít um, v nějaké ambulanci už psychiatra. Je to hodně na vás, protože ten systém nějak neblokuje ani jednu z těch přístupových cest, ale, ale v každý, kromě možná školního psychologa a linky, budete nějakou dobu čekat. To, o čem jsme se bavili. Je to ta cesta, jak ve výsledku třeba zabránit tomu, aby dítě spáchalo sebevraždu, nebo náš potomek. Je to, je to ta správná cesta? nebo? Je to určitě dobrý začátek. Je to určitě lepší, než, než to nechat být, než se to snažit jenom vypovídat, aspoň aspoň z mýho pohledu. Já jsem se koukal na vaše stránky nevypustduši.cz, Našel jsem tam nechci říct letáky, ale tady jsem... Infografiky. Tak, infografiky pro rodiče, pro, pro středoškoláky. Máte tam třeba nějakého svého favorita, který, o kterém víte, že třeba se ty děti v rámci workshopu uh, na ně pak odkazují, nebo jim říkáte, jo, tohle je dobrý tip, třeba když tě tohle trápí? Um, no máme tam teďka, teďka hodně frčej, frčí pomoc s úzkostí, protože děcka, i které už jsou dlouho doma třeba, uh, se často setkávají s emocema, který nezažili předtím, protože měli hodně změnu podnětů, teď jsou najednou často sami se sebou daleko díl, než předtím museli být a tak. Takže zažívají třeba i nějaké úzkosti, takže nějaké typy na zvládání úzkostí jsou určitě teďka v kurzu. a, a po tom stoprocentně těch pořád našich sedm zásad zdravé psychohygieny, protože to je vlastně pro každýho. Jak pro člověka, který se už trochu trápí, tak pro člověka, který je vlastně úplně v pohodě, jenom se o sebe chce postarat. Hmm. Mně ještě napadá, že tam máme vlastně nějaký manuál pro blízké, jsme to nazvali, a taky jste máme manuál pro učitele a jsou to nějaké způsoby, zásady, jako věst rozhovor s někým, komu chcem pomoct, ale zároveň co tam mají ukážky jako konkrétních věd, přesně taky hmm. to je mi to líto, že se trápíš, o, můžeme pohledat spolu nějakou pomoc, alebo som tu pre teba, keď to budeš potrebovať. Takže aj pre niekoho, kto napríklad nevie, ako reagovať, to môže byť dobrá barlička. A dosť často práve vlastně tí študenti na tých školách alebo tak hľadajú niečo takéto, ako že mám kamošku, ktorá si asi něčím prechádza, velmi sa o tom nechce bavit, neviem, ako by som to mala s ňou otvoriť, tak mi poradte. S tým sa na nás dosť často mm, Já ja tomu říkám, že to je manuál, ten, ten doplněk k tomu, že to je pro mě verbálne zdatné. Já ja jsem si vždycky přála, aby něco takového dostal můj táta. <laughs> ale a, tam jsou opravdu jako velmi jednoduché věty, které když začnete konverzaci, tak nemůžete vůbec nic zkazit. No. Dobře, máte pocit, že ještě něco třeba nezaznělo důležitého, co by zaznít mělo, nebo něco, co byste chtěli vzkázat těm, kdo takovouhle tíhu nesou, buď rodiče nebo děti aktuálně? No určitě, aby se nebáli se poradit. A za mě je to stoprocentně buď to třeba pro rodiče na rodičovský lince. Že linka bezpečí provozuje ještě jednu linku a to je pro rodiče, kde se můžou poradit, jak tu konverzi třeba začít nebo jestli opravdu to, co pozoruje, je tak vážný, nebo a, vůbec s nějakým odborníkem mít Na čísle 606 021 021, není to teda non-stop, ale na jejich stránkách rodičovský linky najdete a, od kdy do kdy je provozovaná a to bych jako stoprocentně doporučila. A potom pro ty děti určitě tu linku bezpečí na... A, jakým čísla? 116, 111 no. a je non stop. <laughs> jo, a možno poslednú vec ešte, ktorú by som za seba dodala, je už len vôbec ako baviť sa o té téme duševného zdravia. Sa môže zdať, že je to velmi ťažké a že je to jako také krehká, citlivá téma, ale často tou najväčšou chybou nie je to, že člověk povie niečo nevhodné, ale že vlastne aj by chcel nějak začať, ale nespraví to. Čiže vlastne aký, snaha o rozhovor a o pomoc je vždy lepší, než tváriť sa, že vlastne to tak nějak je, ale netýka se ma to. Takže skôr také povzbudenie v tom, ako nebát se riešiť tie témy a nebát sa prostě toho človeka vedľa seba, u ktorého vidím, že sa asi trápí, aj keď je to treba syn alebo dcera, nějakým spôsobom ten rozhovor začať. Ono začať je asi najhoršie a najťažšie a potom už to môže ísť ľahšie. Takže také povzbudenie k tomu. Takže tak, také vám moc děkuji za váš čas. Díky. My děkujeme. Díky moc.